nám parkuje, přece jenom opravdu mu vadili mu tam ty plasty. A vidíte, že řidič nedrží volán, má ruce nahoře a auto samo zaparkovalo. A vidíte, že úplně bravurně. Jo, a teď to ještě úplně srovná, aby to bylo 100%. Takže to chce potlesk, výborně, takže oblíž. S Fordem Focus. Tak, teď jsem byl dobrý. Ale ještě jeden pokus s Fordem Focus. Skoro se to rýmuje. Tak, skenování probíhá, auto si prohlíží v okolí. A teď jsme zařadili zpátečku a v tom momentu dostalo auto informaci, že začíná parkovací manévr. To volant se točí, řidič má ruce zdvižené, řidič se v podstatě vzdává a teď akorát přeřadí dopředu, volant se točí bez řidičového přičinění a máme zaparkováno úplně vzorně.